Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u další videa a tentokrát tu máme třetí sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak a dnešní sneak peek bude opravdu jednoduchý, kratulinký, ale za to hodně podstatný. Je teda do hry přidaná nová, nebo bude do hry přidaná nová Dark Elixir trůpa, která se bude jmenovat Bowler. Prostě nějaký jakože vrháč, nadhazovač, nevím, má nějaký jakože shooter nebo něco takového má v ruce. A já jsem si, když jsem tohle teda poprvé viděl, tak jsem si řekl, že tohle spíš patří do bunka, ale tak nakonec se, myslím si, že se to celkem povedlo. Není to zas taková hrůza a podíváme se teda teďka na statistiky, jeho menší. Bude zabírat teda 8 místa, bude se vytvářet 8 minut, má hrozně malý životy, ale má celkem slušnou damage, což za chvilinku uvidíte v útoku. A myslím si teda, že dalo se to hodně čekat, že přibyde nová Dark Elixir trupa do hry, protože za prvý, nová Dark Elixir trupa už nebyla do hry přidaná víc jak rok a půl a v Dark Barracksech bylo vždycky místo jakože coming soon, prostě přijde již brzy, přijde jako nová Dark Elixir trupa. A četl jsem někde, já jsem si toho teda nevšiml, že ve sneak peeku 1 nebo 2, v jednom z těchto sneak peeků bylo dokonce vidět nový Dark Barracks, takže už se to jakože celkem prozradilo. No a teď můžete vidět teda Bowler v akci, jeho maximální level je teda 3 a je teda úplně hustý. Teď ho vidíte u Goblinu, hází tam ty šutry, oni se ještě kutálej a vlastně dávají damage na několik budov najednou, což je úplná paráda. Teď je tady druhý etek, u toho je vlastně vidět, že se před ní dávají golemy, což je určitě správně, protože má strašně málo života. Damage má opravdu teda slušnou, ale strašně málo života, takže se doporučuje před něj dát nějakou, i kdyby Gianty, nebo já nevím něco, nějakou prostě takovouhle silnou trupu, která ho trošku jakože ochrání. A myslím si, že bude dostupný teda od Town Hall 10. Každopádně je to opravdu kratulinký sneak peek, tohle by bylo teda z tohohle sneak peeku všechno, pokud se vám tenhle sneak peek líbil, mohli byste ho ohodnotit lajkem, pokud nechcete, aby vám utekly moje další sneak peeky, tak nezapomeňte hodit odběr, já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus!